Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Progetto 65, desítkovýho italského hřebce. Já ten stroj mám rád, je to jako, k čemu bych to přirovnal, jako když vás někdo vlastně ve finále hrozně štve, ale vy ho stejně milujete. Tak já mám takovýhle pocit prostě z Progetta. Mně se ten stroj líbí, mě baví, ale ne pokaždý mi to s ním jako vyjde. No a když jsem viděl tyhle ty výsledky, tak jsem si říkal, já si trochu závidím prostě, já závidím, ale uvidíte samozřejmě v průběhu hry a hlavně ve výsledcích, co tam frajer samozřejmě získal. No, máme full desítkovou hru, dvě artinky, hele no, tahle předsunutá základna, tady, když máš metko, jedeš doprava. Když máš něco opravdu extrémně rychlého, můžeš vzít samozřejmě svý koule do hrsti a zkusit tady ten střed. No a když máš hevinu, tak prostě jedeš tady k vodě do města. Prostě je to takový jako všelijaký. A nechci říct, že tady máš jako milion věcí jako na výběr, i když tady koukám, že kluci jsou docela jako hustý. Tak vypadá to, jak kdybychom měli... Kámo, tady se dá vjet? Tak jestli by tam byl, tak to je... Tam, počkej, teoreticky... Jestli měl opravdu něco akčního a rychlého, tak se tady asi dá vjet. To vypadá. Ale... jenomže tady samozřejmě pan Lion... Nám tom trochu překáželi, když on má prostě tu pozici, samozřejmě najel si do ní a... pěkně tady, ale... My tady tady tohle 140, no zdravím... To je Vončo. Tak, děkuju pěkně. Mimochodem ten první roll byl velice krásný, 409. My máte alfu samozřejmě 360. Jinak, 268, ale, dobrý. Pojď, nice, skvělý, no a samozřejmě pojď. Když, co si budeme povídat, tenhle ten stroj, on, ty vole, ale tady si myslím, že možná jako zbytečně dostaneme od toho Konga. Ne? Aha, Kong radši zajel. Tak tady jsem teďka čekal na 100%, že nám normálně rozpáře buček. Že nám tam pošle 4 báby do podpaždí. Teď nevím, jestli ta rána byla ještě po nás, jak tam přilítla, nebo to bylo na toho Liona. Možná to bylo na nás. Tak, hele, co je tady jako super, ten klip a to dobíjení je fajn. Já vlastně mám rád ten italský zásobník, jo. Mě to vlastně baví, jak to furt dobíjí, můžeš si s tím hrát, jo. Musíš nad tím samozřejmě hodně přemýšlet, jestli hodláš jako vystřílet všechno, nebo jenom část. Protože ten poslední náboj, respektive vlastně jakoby první náboj, nabíjíš hrozně dlouho, ale jako fakt dlouho, takže ve chvíli, kdy se jako celý vycákáš, tak těch vteřin je tam prostě hrozně moc, než zase jako znova celý jako nabiješ. OK, tady máme nějakých 1800. 1800, jeden kilíček, město, ale máme tam ještě e-kilíčko, máme tam i E7-čku, vím, že e-kilíčko, ty vole, koukám, že má 143 hápek, to není úplně veselý, stejně tak jako ta E7-čka. Frezy tam jedou docela jako low cost, ale ty vole na low cost tam slušně zandávají tomu 60 TPčku, to zase jako ne, že ne? Ty vole sympatický, nice, skvěle ty vole, tak oni se ještě poradili s tím 60 TPčkem. To je trochu jumping, trošku narychle a zběsile, že jo? Vidíme, že napravou úplně jako kašlem, jo, což... Já bych asi vpravo byl, já bych tam asi prostě byl, já bych byl ten frajera, který tam stojí v tom křoví a říká, tak spotne se něco nebo ne? Jo, to jsem přesně já, že jo. A naopak, ale když tady koukám, jak frajer je tady docela akční, tak mě to vlastně jako baví, že to je zase trošičku jako nestandardní. Pěkně jsme to ještě stihli, takhle se mi to líbí. Pojdeme po něm a tady si na nás počíhal hezky ten grill. Já jsem teda chtěl říct, že jestli náhodou, aby vzadu. Ještě 261. Tady pouští svoje kouzlo. No ale pojď, samozřejmě jdeme to tady ještě cákat, pokud jenom půjde. Teď už bych byl trošičku opatrný, protože si myslím, že ten grill samozřejmě bude nabit. A už do něj jako nechcem. Navíc. Výborně. Tak vzadu, pan grill a tady samozřejmě číhá ten Super Conqueror. Takže pojď, nech to dotáhnout. Ještě bych počkal na ten jeden náboj, když on, jo pojď, tak to je Vončo, hezký, to je ono, nice, ty vole, padá mu to tam velice krásně, já musím říct, když tenhle ten stroj přišel, tak mě hrozně bavil,
dělo bylo spolehlivý, nabíjelo to i kratší dobu. A pak si trošičku VGčko pohrálo a řekl si, hele, ten stroj by mohl být docela kandidát na to, ty vole, být broken. To nemůžeme, musíme ho trošku zkazit. Takže malinko ho samozřejmě jako zkazili. A pak to chce trošičku jako víc trpělivosti, protože těch ran, který neprobijete, nebo to dělo najednou úplně zanáší, přibylo mnohonásobně víc. Tak, Conqueror tady bohužel teda tipnul naší IS-7, tady ale opatrně, aby tam, počkej, kde je tamhle, ale teoreticky pojď mi, husky, skvěle. Tak a ty vole, tady kluk, tady pušujeme ty vole s těma Leonama, ty vole, ve smeč se lvů, to se mi líbí. Máme tam přes 4000 damage, dva kilíčky. Ten nás bohužel teda spotla ta 121. A hlavně opatrně, aby tam najednou nepíklo to fávo, že jo. Já doufám teda, že to fávo nevyjelo na ten kopeček, že jo, aby nepíklo prostě najednou z toho vrchu. A pak nazdár. Jo, přesně o tomhle mluvím. Ty vole, ale má tady neuvěřitelný štěstí na ty rány. Nedoměřený rány a posílá to tam velice sympaticky. To se mi líbí. S tím... Tady se ty vole... Ale vy jste papírový, jo. Do té věže vás prorve všechno. To jestli jako vy tady něco cinknete, tak je to, když už tak nějakým způsobem nauhlovaný horní plát. Ale absolutně si s tím jako nemůžete na to jako vsázet, absolutně vůbec. A v Haldownu, prostě tam, když vás někdo vidí do Haldownu, tak vás tam normálně jako pere. Tak, 4,5. Tady jsme se domluvili, že teda asi jako zatáhnem, že to není dobrý, obzvlášť samozřejmě, když Favo operuje na tom středu, Leopard se 121, není to dobrý, mají tam oproti nám opravdu jako výhodnější pozici a začínáme prohrávat, už je to 7-10. Druhou stranu tam pušuje další Leopard společně s Estebákem, no a nejhorší na tom je, že mají stále tu Manticoru, ty oči, kterým to tam samozřejmě spotujou. A to je pro nás v tuto chvíli docela nevýhodný, když mají Manticoru. Ta Manticora je hroznej prevít. Já ji jako za poslední jako měsíc, dva drtím relativně hodně. A zvyk jsem si na ní a jako mezi desítkový lighty je asi jako topovej. Ale rozehráno je to fajn, 4,5 damage, 2 kilíčky, ještě máme nějaký hápka, což je samozřejmě jako fajn. Teda oproti samozřejmě, když srovnáte naše hápka jako týmu, 2,4 oproti ty vole 7,4, tam je docela markantní rozdíl. Tak, nazdár! To jsme potřebovali, Matekara byla na to dostatečně drzá. Tak a teď pojď mi. Vidíte, čekáme na ten další náboj, ale pomohla nám k tomu Artinka, takže výborně, skvělá prácička. A ještě nám tam k tomu samozřejmě přispěl Vlasta Plamínek se svým štěně, takže frajer to má spočítaný. Hezká prácička, ale bylo vidět, že si uvědomil, že hele, má 1000 zápek, my vlastně měli v tu chvíli 3 náboje. Teoreticky bychom ho měli dát, ale ten čtvrtý by byla samozřejmě jako trošičku jako jistota. Tak tady přijíždí STBáček, který je na ránu, fokusuje se na nás, ale nestih, jeho reflexy byly dost pomalý. Takže tam posíláme pátý klíček a 5600 damážos. Bohužel teda kámoš v Lionovi nám umírá a Artinka nám v tuhle chvíli teda smahla toho baťáčka. Takže jsme proti 5 strojům. Ne, škoda! Ale pojď, to musíme. Skvělá prácička. Zatím teda odoláváme, což je jako fajn. Tak, další lopat tady už jako dostaneme. Teď nevím, co teda trefil. Ale vidíte, zase čekáme prostě na ten další náboj. Skvělé. OK, pracujeme s tím. Tak, ještě 4 vteřinky. Teď asi prostě holcí budeme muset... Varada se netrefuje! A to je právě pro nás teďka v tuhle chvíli. Artinka, takže budeme muset použít určitě... No, jasně, stunáš, takže... Teď si tady budeme hrát tyhle chodí pešek okolo. Tak ránu nám dává, ale v tuhle chvíli už to máme krásně vypočítaný, že nám ty náboje elegantně vyjdou. Yes! 7007 kilíčků. Dobrý. Tak naštěstí to bylo daleko od nás. Viděli jsme, že jsme byli extrémně rychle jako připravený na to, jak jsme slyšeli, že to letí, že přijde stunáš.
že jsme potřebujeme samozřejmě rychlou resuscitaci. Takže za mě skvělý, úžasný. Hezky jsme odjeli. Je to teda se spotem. Jedna artinka byla vycáklá a... Ty vole, tak to nás docela slušně lízla teďka. Hovno! Hovno! To si děláš kozy! Ale mimochodem krásný ty vole, krásný hečko vole. Yes! To si ale děláš prčů, kamaráde! OK. Artinka zkusila, sympaticky. Ale ten cinkanec od toho fáva! Jo. Možná Fred už nemá klávesnici v tuhle chvíli, že jo? 8 kilíčků, 7500 damage. No a jdeme lovit ty artinky samozřejmě. Já to zrychlím. Tyhle tohle, kdyby si už trefil, tak mě fakt asi jako nasereš. Já jsem na začátku říkal, že závist. A to jsem vlastně jako viděl jenom výsledky. Ale když vidím průběh té hry, co, jak to trefuje, mimochodem ale jako, on to hraje dost chytře. Využívá samozřejmě té mapy, toho přesunu, že jo. Dokáže nad tím přemýšlet, nad těma nábojema a tím vším, takže ten frér to má jako zmáklý. Takže, dobrý, tady ale, jo, synem, yes, povedlo se. Hele, no tak, vítej kamaráde. Takže ty vole, artinky nám to docela dost usnadnili, nemuseli jsme úplně hledat, šli proti nám, takže jako fajnový. Máme tam narvaných 8500 damage, 10 kilíčků. Kámo, jako na začátku jsem záviděl tolik. Jsem závislý úplně jako nasraný, že jo, na něj prostě. Takže skvělá práce, doufám, že se vám to líbilo. No a jdem se podívat, jak tohle vypadá na papíře. A když jsem mluvil o té závisti, tak má tam dva značky. Tam jsou dva značky, emečko, kolobonovka, zničení artin, půlovka. Mně se to už nechce ani číst, ty vole, největší damáž, jo, zasnajpili jsme si, no a Top Gunus nesmí chybět. Suma sumárom, to je těch 8514, 10 lahodných klíčků, druhý E-klíčko, který samozřejmě v low-costovém modu, tam společně IS-7 zničili tu 60 TPčko, tady s tou IS-7, tomu se nebudu vyjadřovat, Grilliáš, Pávo, STBáček, OK. A čekal jsem, že i tenhle ten bude mít víc teda. No, nestalo se tak. 30, 28, 27. Má tam jako skvělou statistiku střel. Naprosto úžasnou. Slušně jsme se projeli. 100k do plusu, no a necelých 5000 expů. Dámy a pánové, věřím, že vás to nenechalo chladným. Že se vám to líbilo. No a budu se na vás ještě zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čego.